Interakce akci. Pořad s vámi na téma, které vybíráte vy. Telefonujte do vysílání Svobodného vysílače CS. Je tu prostor pro vás. Interakce v akci. Ano, vážení posluchači. Ano, jsem to spustilo znova. Aha, tak, teď už vím proč, ano. Hezký večer, vážení posluchači, nebo teda odpoledne, protože dnes je interakce a ta bývá od 17 hodin. Já vás samozřejmě velmi vítám a dnes tu máme opět trochu jinou interakci než klasicky, a to proto, že tu máme ještě hosta, velice vzácného hosta, velice dobrého hosta, kterého jsme tu měli před 14 dny taktéž. A mně se to velmi líbilo, protože Rudolf Vávra, který je naším hostem dnes. Ahoj, Rudo. Ahoj. Rád zapovolen, děkuji. Nějaký zpoždění to je, nebo ty reaguješ nějak zpožděně, tak já nevím. No, tak minulý týden, nebo před 14 dnama právě jsme dělali první pořad na téma vlastně živý člověk a vlastně možná i to lodní právo trochu, ale to necháme trošičku v pozadí. Udělali jsme takovou úvodní relaci, která byla taková hodně, hodně všeobecná a byl v tom možná trošku zmatek, bylo to takový nekoncepční. To bychom dnes chtěli napravit. Něco mi tam pouští, to ne. Trochu bychom to chtěli napravit a udělat to dneska tak nějak sofistikovaněji, aby to mělo hlavu patu. A začneme, Rudo, určitě od začátku. Ještě předtím bych se chtěl zeptat, než začneme, co se za těch 14 dní udílo okolo právě živého člověka. Já jsem viděl, sledoval jsem, že jsi měl nějaký pořad, že jsi vysílal z nějakého jednání, nějakého přestupkového jednání, a to bylo opravdu velmi zajímavé. Já jsem u toho vydržel asi ty hodinu a půl, co to trvalo, a pořád jsem opravdu nevěděl, co z toho vyleze. Jak to teda cítíš? Jako samozřejmě každý se na to může kouknout, když si to najde. Ale jak cítíš ten tvůj první takový to políbení s tím systémem přes živého člověka? Jak to cítíš? Jak si myslíš, že to dopadlo? Tak zdravím ještě jednou. Byl to podobný, jako když jsme třeba dělali 5G, tak ty lidi byli v šoku na tom úřadě. Jo. Akorát s tím živým člověkem tam ten rámec správně do toho přirozeného práva jde a jde mimo tu korporaci. Takže to je pro ně úplně nový. Jo. Když jsme jako řešili v rámci toho systému, ať už 5G nebo COVID nebo cokoliv, tak to bylo vždycky a na to měli nějaký jako svý už postupy. Jo. Mm-hmm. Přes kopírák různý úřady, ať už je to ministerstvo, policie, celá ta korporace. No a teďka s tím živým člověkem je to něco nového, že oni vlastně neví, jak k tomu mají přistupovat, jo? Že vlastně to jde k ústavnímu nejvyššímu soudu a ten nejvyšší soud by měl mít ještě právě nějaký ústavní prvky v České republice. No. Teda tam může každý se obhajovat, takže ať už člověk nebo občan, jo? Nebo živý člověk. No. Takže ten výstup, myslím, tam byl hodinu a půl. No. Byli tam vlastně i policie městská a i státní. S tím policajtem z městské, pak jsme si řekli své jméno, on se mě představil jako že Boris. Takže to už jsme byli vlastně člověk s člověkem. A ten vedoucí té sekce městského úřadu, tak pochopil, o co mě jde, že vlastně ústava je nad státem a tím pádem všechny vyhlášky, nařízení, zákony mají být v souladu s ústavou, že jo, v tom daném státě nebo v té korporaci. Když nejsou, tak je něco špatně. Není ústavní pořádek. A když tam přišel prvně, tak to byl takový suverén, tak já to tady rozseknu, co? To vypadalo velice hustě, když tam přišel, ale pak asi opravdu trochu vyměknul a začal trochu přemýšlet. Asi to nebyl úplný hlupák. Je to tak? Jo, souhlasím, jako určitě ten člověk projde x takových jednání, jo, takže ví, jak má jednat, když se podíváte na tu jeho gesty toho těla, tak byl vyrovnaný, jo, přišel tam, vyslechl si, takže to nedělal poprvé a byl právě zvyklý na tu svou jako roli,
jo. Ano. Takže v tomhle byl jako v pohodě. A pak byl zvyklý na různou aj argumentaci, jo. Takže si je vedoucí a každý týden tam má x projednáních, tak na, je to na okresním městě, tak těch, za ty roky se to nasčítá, že? A, takže jako věděl to právo, znal i ten státní pořádek a všechno a jel aj s tím takovým tím, že je jistý v tom, co dělá, jo, z toho pohledu. A v tom, jo, takže, ale když jsme se bavili o tom ústavním jako pořádku, tak se vlastně nachytal na to, že vlastně souhlasil s tím, že ústava je nad státem a všechny zákony by měly být souhlady s ústavou. A když nejsou, tak je něco špatně. No a pak se mu pocitoval, že v ústavě je, že mluvili ústava o občanu, tak je to občan České a Slovenské federativní republiky, že jo, plus ještě další zákony ústavní. Ano. To tam je. A, takže najednou znejistil. Jo. Takže tam pochopil, že může jako určitě jít k této správní řízení, k nejvyššímu správnímu řízení, anebo k soudu, jo. V podstatě já se budu furt odvolávat, jo. Nebo se tam jako nedostavím, nebo dostavím, ale jako zmocněnec té právní fikce, takže jo, proto jsme to i natáčeli, je dobrý, když tam jdou aspoň tři lidi, jo, nebo aby jeden mohl fakt jenom se soustředit třeba na tu kuchařku a mi ten jako popis, co tam má říct, aby ho to furt jako navracelo do toho středu a mohl být v klidu a ty ostatní jako druhý třeba natáčí, třetí, čtvrtý člověk tam má jako svědky a nebo za lidi, který mu když tak řeknou, že potvrdí jeho identitu jako Rudolf, jo. Že já tady mám tři svědky, který potvrdí mou identitu, takže určitě víc lidí a říkám, uvidím, jak to bude dál. Takže možná ta tvá, jak bych to řekl, taková predikce nebo něco takového, že je třeba školit především ty úředníky a podobně. Takže asi bude celkem cesta, pokud se sejdeš s lidma, který, nebo s těmi úředníkama a policajtama, který nebudou vyloženě striktně řeknou, to nás nezajímá a seberou tě a podobně. Jo. To by asi byl trochu problém. To by se asi těžko člověk obhajoval, když by použili hrubou sílu. Ale nemusí k tomu dojít, jak jsem tak koukal na těch úřadech podle toho videa. Takže snad to trochu ta cesta bude. I když všem se si i různých těch komentářů, jak z nás, z těchto živých lidí dělají úplný pitomce. Všem se toho, jak ty ovce prostě řeknou, co to je za magory a vy zavřete a dejte do blázince a takhle. Viděl jsi určitě si čet ty různý ty komenty k tomu, nebo ne? Jo, ty komentáře jsem četl, ono, člověk už je jako zvyklý na tady ty komentáře, tak už to tak nevnímá, samozřejmě si to přečte a většina byla v celku, myslím, v pohodě, zase na druhou stranu a říkám, my to zkoušíme, hledáme taky cesty, takže jsme rádi, když víc lidí se přidá, jo, takže je to otevřená cesta jenom jako poukazovat na to, že něco prostě je možná špatně a říkám, já nemám jako problém jako platit daně nebo tak, ale už z principu jsem jako řekl, že ne, i co vlastně na nás chystají a s ohledem na rodinu, takže za mě jako zkouším a budu rád, když víc lidí půjde podobnou cestou, protože si myslíme, že pak tady je cesta. No, řekl si, co na nás chystají, to je pravda. Ty jejich balíčky teď zase, to je něco šíleného opravdu. Takže tohle to je cesta, ano, vyhnout se tomu, protože kdo to dělá? Kdo ty balíčky sestavuje? No, strany a vlastně to jsou představitelé jisté korporace, která teda si říká Česká republika, že? No a oni vlastně si to dělají víceméně pro sebe, jako korporace, no, takže když chcete platit, tak budete platit korporaci. A to je prostě špatně, to neexistuje. Státu vlastně není, že, když se to tak vezme. Dobře, já teda, jak jsem slíbil, jestli teda nechceš ještě něco říci na úvod, Rudo, nechceš něco ještě povědět, co by jako měli posluchači vědět, nebo to, nechceš. Ještě možná jedna věc, když tam jde člověk na ten úřad,
tak dvě věci, že jedna jako fakt si zvyknou, že ta právní fikce Rudolf Vávra, v mém případě, nebo Jan Novák s velkýma písmenama, je jako mrtvá věc, že neexistuje, že mrtvý. Jo, takže aby člověk o něm mluvil jako o něm, ne jako o sobě. Já jsem jeho zmocněnec. Jo. To dovádí trošku k šílenství, je to absurdní, ale my žijeme trošku v absurdistánu a ono, když si to člověk jako uvědomí, tak to je korporace. Jo, takže to není vůbec absurdní, když jdu na ten úřad, že nejednám se státem, ale jako kdybych šel uzavírat nějakou smlouvu. Jo. Prodal byste jako dům, jo, nebo auto, bez toho, aby se vám ta druhá smlouva, druhá strana smlouvy stotožnila, kdo, komu prodáváte, nebo kdo vám, jo. Prvně se, že ho stotožníte obě dvě strany, takže je tam nějaká, aby tam byla parita v tom vztahu. Mm-hmm. Takže aj po tom státu se tak jako nastavit, že tam jdu vlastně uzavírat obchodní smlouvu. No, není to z tvý iniciativy, že je to z jejich iniciativy, že oni tě vyzývají k tomu, takže to je takový trochu zvláštní a oni to furt nechápou, tak my vás tady vyzýváme k tomu, abyste tady vyřídili jsme nějaký váš přestupek a vy říkáte, že to je nějaká obchodní smlouva, co to je za pitomost, přece my jsme nad váma, ne? Tady je třeba jim ukázat, že to tak není, že to je přesně opačně, že? A to jim vysvětlit, to je honička kolikrát. Velmi velká. No. Tak dobře. Jo. Dobře. Takže takto, ano. Já jenom teď ještě přemýšlím. Ano, měl bych říci posluchačům, kteří poslouchají, protože diváci číslo do živého vysílání vidí, je 608 12 14 19. To je právě pro posluchače, kteří se nedívají na televizi. Ještě musím říct si, dnes máme 18. května po 17. hodině, aby nám potom někdo nevolal do nějaký reprízy nebo do něčeho takového, když to poběží. Takže pokud nebude 18. 5., tak nevolejte, prosím. Ale dneska, kdy je 18. 5., tak samozřejmě můžete volat během celého pořadu, protože to je interakce v akce, čili interaktivní pořad a to je přesně pro ty lidi, kteří se chtí dozvědět více a chtějí si to prostě nějak upřesnit ještě, takže volejte klidně. Můžete volat a můžete i na Skype, svcs.vysílání, tam se taky dovoláte na Skype a taky vás můžu vzít do vysílání. Tak a teď už, Jurdo, bych začal právě od toho začátku. Ty jsi totiž vydal takové tři manuály za tím, co jsi zpracoval. Věřím, že na tom budeš pracovat dál, protože to je asi takový první nástřel, že? Ale i tak je to už velmi, velmi zajímavý a myslím si, že to je velmi přehledný. Což jako tady opravdu, ale opravdu chybělo ohledně živého člověka. To byly vždycky takové útržky, kolikrát velmi neumně přeložené z angličtiny a ono to mě, aspoň já, když jsem to čet, tak to fakt nedávalo prakticky žádný smysl, nebo se tam používaly takové nepřeložitelné termíny, které jsem vůbec nebyl chytrej a to se potom člověku velmi těžko jak si osvětluje nebo učí, o čem to vlastně je. Toto je velmi dobrý, to, co jsi vydal. Já to tam takto ukážu. Začneme, Rudo, od toho prvního, asi vztah živého člověka s Československem a korporací Slovenská a korporací Česká republika. Ano, souhlasíš, nebo je lepší začít od něčeho jiného? Jo, můžeme začít. Můžeme začít od toho, že jo, ano. Přesně tak, já se tam budu snažit takhle dát na obrazovku, takhle, abyste to tam rovnou viděli, my takhle se schováme do koutečka jako dva takový malý obrázky, ale to je v pořádku, důležitý je to, co tam bude. Takže dnes opravdu začneme tímto způsobem a sledujte to, prosím, sledujte to, protože už od začátku je třeba to střebávat. Protože jak nepochopíte tu podstatu, o čem to vlastně vůbec je, tak se vám velice těžko potom už jak se vám dál orientuje, protože byli byste v situaci přesně jako ty úředníci, kteří o tom nemají nejmenší páru.
a teď se snaží pořád jet po staru a vy tam vysvětlujete něco nového, to, co se zjistilo, a teď se to jakoby úplně ty argumenty míjí účinkem vedle sebe, jo? Ty vy mluvíte, jak se říká, o voze a oni mluví o koze. Vy ponovu, oni po staru. A teď fakt nastává velký problém, takže abyste nebyli v té samé situaci, tak se zkuste už od začátku vlastně soustředit na to, o čem to je. Takže tady máme první. První je oživení člověka a živý člověk. Takže, Rudo, toto je samozřejmě základ, jak dojít k tomu oživení, ale zároveň je třeba říct, že to není jenom o tom říct, tak já teďko budu živý člověk, protože mám tadyhle problém a hotovo. A všichni mi raďte, jak to mám dělat a tak dále, a tak dále. Ne. Na to by měl každý člověk opravdu přijít sám, zvyknout si na to, být tím živým člověkem, jednat tak a pokračovat v tom prostě. A nedat se odbít, ano, protože ty úředníci, ty na vás budou koukat jako na blázna, budou se vám snažit na vás posílat policii a posílat vás do blázince a podobně. Ale ono to tak není, ono se to opravdu nechá ustát, jak se říká, a nechá se na to přijít. Takže oživení člověka a živý člověk, tady vidíme. Živý člověk je součástí stvořitele a mezi ním a stvořitelem není nikdo a nic. Velice důležitá věta na začátek. Teď jenom jde o to, že tady v České republice je to vlastně víceméně samý ateista, takže když někdo řekne slovo stvořitel, Bůh nebo cokoliv jiného, tak už na vás koukají, tak trochu zvedají oči v sloup a co to je za blázny. Možná, že toto by bylo dobré, aby si nějak objasnil tuto základní větu, co to vlastně znamená a jak to prezentovat, aby na tebe nekoukali prostě, nebo na nás, když tam někdo přijde, nekoukali fakt jako na nějakého šílence, blázna. Prosím. Je to vlastně právo na sebe určení. No, je úplně, to je moje přirozené právo. Jak vlastně sám sebe definuju, nebo v tom systému, kde žiju, s korelací na mý předky, na přírodu, co respektuji, jo, nějaký koloběh. A říkám, když člověk pak má nějakou státnost, jak byla třeba Československo, tak mě nedělá problém se zdat nějakých částí svých práv, když tyhle práva máme jako všichni stejný a všem nám to vyhovuje. Jo, že tak v tomhle klidně můžeme mít tu národnost, protože jako se chováme jako národ. Jo. Jo, takže tam se vlastně potkává i to přirozené právo s tím evropským římským právem. Jsou dva právní systémy. Jedno je to založený právní systém na přirozeném právu a pak druhý právní systém je založený na římským právu. A to je to všechny práva potom, jako lodní, jo, to je furt ten římský systém, jo, nebo to evropský právo, to vychází z římského práva, nebo korporátní právo vychází z římského otrokářského práva. To je ten druhý právní systém. Jo, takže jsou ty dva právní systémy. To je taky vědět, protože člověk potom ví, kdy vlastně který právní systém má použít, v jakém vztahu, jestli je k občanu České republiky, kdy má ještě to, tu státnost, že Československo, že má národnost buď česká nebo slovenská a státnost je Československo, jestli to říkám dobře, já si občas pletu státnost a národnost, tam se to měnilo, ale jako občan, pak rozlišová to v tom korporátním právu, kde jsou v podstatě zaměstnanec. Jo? A vidět tady ty vztahy. Jo? A vidět, kdy jsou jako živý člověk a z masa a kosti. No. A kdy ne. Kdy ne. Ono to je opravdu, je třeba využívat ty své znalosti naprosto dokonale a někde použít klasicky ještě toho občana, samozřejmě, že jo. To je ve vztahu, když má člověk, jak je to, něco žádat, že jo, potom, po tom systému, tak ano, ale když zase systém chce něco po vás, tak je třeba využít toho živého člověka, nebo chce po vás, nebo chce nějak systém nějak sankcionovat.
tak je třeba použít toho živého člověka, jestli tomu dobře rozumím. Protože nemá smysl podle mě jít a tvrdě, jak se říká, zahodit tu občanku, což taky dost dobře nejde, ale je třeba to využívat tam, kde to je potřeba. Protože jednak, když člověk už má kus života za sebou, žil v tom systému, tady v tom, pracoval pro něj, pro tu korporaci, a jistě si něco napracoval, má tam nějaký benefit určitě veliký, který může čerpat samozřejmě. Proč se toho teda vzdávat, ano? Takže patrně jsi to chtěl říct asi tímto způsobem, že třeba využívat oba ty systémy, nebo ne? Myslel jsi to tak? Jako najít to místo v těch obou systémech, jo? Co nám vyhovuje. Jo? Protože proč člověk, když platil 50 let důchod, ano, proč by nemohl a jako ten občan ho mít, jo? Ano, jo? A když ten stát mu lhal, tak on by mu měl vrátit všechny ty daně, co zaplatil. Jo? Od toho data, kdy vlastně ten občan si to uvědomil, že ten podepsal smlouvu s druhou stranou, která mu lhala, takže může anulovat a tím pádem se mu vrací, jo, a je ty důchody za těch 50 let, to, co tam vlastně naspořil. Jo. A takže tam... Tady se mluví možná o tom kolaterálním účtu, že? Jestli určitě jsi se s tím setkal taky, že? S tímto tento termín, kolaterální účet. A to by měl být celý ten účet, který je nám vlastně jakoby přisouzen, nebo jak bych to nazval, napsán při narození, a na tomto účtu se vlastně jakoby kumulujou veškerý ty prostředky, které jako člověk, jako otrok svým způsobem, ano, který za ten život víceméně člověk vytvoří, tak tam se to kumuluje a tam jsou prý ohromné částky. Já nevím, jestli tohle to taky víš, nebo nevíš, nebo já o tom moc nevím teda, tak se ptám, protože jsem se ještě od tebe s tímto termínem nesetkal. Víš, o co jde určitě? Kolaterální účet. Jo, vím, že tam, jak se to tam... Jsou různé jako věci, a já to beru tak, že jsou věci, co jako patří tomu národu, jako že máme společnou vodu, že máme společné lesy a o ty se máme starat. Všechny takové ty věci, co potřebujeme všichni, jako dobrou vodu, dobrý vzduch, v tom je taky bohatství, v tom je taky ta jako... Ohromný bohatství, největší. To kola, to reálnost, jo. A to bychom si měli jako vzít zpátky, jako národ. Mm-hmm. Jo, to, co naše na tom, nebo vždycky ten národ, co žije na tom území. Jo, ať už je to třeba Slováci národ, když to... Jo, prostě jsme páni své země a to bohatství zůstává v zemi. Jo, no. Jednoduše. Jestli mohu, já jsem znal takovou dobrou poučku, kde se říká, vše, co člověk nevytvořil svým činěním, by neměl vlastnit. Ano, nebo být je toho majitelem. To znamená voda, půda, nerostné bohatství, vzduch a tak dále, a tak dále. Jo. To nebylo vlastně jeho přičiněním nebo jeho činností. Ano, tak to by neměl ani vlastně. To by mělo patřit skutečně všem. A já nevím, ta půda, ano, dobře, je dobrý mít určitě kus půdy jakoby pro sebe, ale nemůžu ji vlastnit, ale můžu ji mít pouze jakoby pronajatou, že? Nikdo mi ji nemůže vzít, pokud na ní budu hospodařit, tak mi nikdo nemůže vzít, pokud se na ní vykašlu, no tak automaticky připadne někomu jinému, že jo? Protože nemůže zůstat ladem. Je to tak, myslím si, že to je dobrá poučka. To, co člověk nevytvořil svou činností, tak by neměl v žádném případě vlastnit. Souhlasíš? Jo, určitě tam je ta zodpovědnost a člověk má vlastně za to, co dělá, zodpovědnost, a z toho má vlastně i ten plot, to, tu radost, jo, nebo jak to ty řekneš. Ne? A využívat jenom to, co jako člověk může vyprodukovat. Já jsem třeba zastánce ani, že ta myšlenka mi nepatří, jo, že já mám jenom nějak zpracovat nebo nějak použít. Jo. A tím, jak člověk vlastně... Já souhlasím, co jsi řekl, jo, že vlastně všechny ty věci, co jsou jako národu, tak mají zůstat národu. Jo. Dneska se všechno národní ničí. Jo. A je to genocida, jednoznačně. Tam nic víc jako není. Jo. To je tak jednoduchý. Má to zůstat lidem, čili člověku, nikoli v té korporaci, ano, která si to prostě vydrancuje. Ona prostě si zabere tu vodu, zabere si ty nerostné bohatství, zabere si ty půdy a pak to prodává nám otrokům, a nevím, tam to patří, Hergot, ne?
Takže vlastně tady je všechno špatně, čili všechno to, co člověk nevytvořil, nemůže vlastnit. Ano, může to nějakým způsobem zpracovávat, když budu někde těžit nerostné bohatství, ano, proč ne, ale nemůžu si brát peníze za to vlastní surovinu. Pouze za tu těžbu, ano, protože to patří všem. Takže to si myslím, že taky v pořádku. To samé s vodou, to samé ze všem. No a moc je v rukou lidu, že jo? Ano. Za Komančů se tam přidalo jenom moc je v rukou pracujícího lidu, ale byl tam furt nějaký ústavní pořádek. Mm-hmm. Jo, takže z toho vychází to, že i ty energie všechno bude zadarmo, takže to taky potom na ten ústavní jako soud, nebo že ať už je to korporace, tak má jako plnit funkci státu a funkci státu je taky se postarat o svoje lidi, že jo? Tím pádem neprodávat věci někomu jinému, že jo? Nebo jiný straně, nebo jinému státu. Takže v tomhle jako jsou tam taky trhliny, nejenom ty věcný, že jo, je tam zákon ústavní 194 z roku 49, že nás nikdo nevyvázal z československého státního občanství, nebo jo, pokud jsme to neudělali sami listinou, takže říkám, pak je tam ústavní zákon 101 z roku 1990, který říká, že jsme Česká a Slovenská federativní republika. Jo, já jsem pak psal teďka ještě výzvu k odstranění pochybností na finanční úřad, protože oni mě tam taky na základě jednoho slovíčka řekli, že mám chybu v daňovém přiznání za rok 2022. Tak jsem jim poděkoval za preciznost, že na základě jednoho slovíčka, tak jsem jim řekl, že v ústavě článek 31 je, že zdravotnictví nebo veřejná je zadarmo. Veřejná, jak se to tady, jo, plus právě ty věci kolem toho Československa. Jo, ten listina článek 31, každý má právo na ochranu zdraví, občané mají na základě veřejného pojištění právo na bezplatnou zdravotní péči. Mm-hmm. Jelikož my vlastně nejsme občani, jo, protože jestliže my nemáme zdravotní péči zadarmo, protože nejsme občani. Protože mluví-li listina o občanech, tak mluví o občanech České a Slovenské federativní republiky. Aha. Takže proto jako oni nemusí respektovat jako ústavu nebo listinu, protože tam se mluví o jiných občanech. A Česká republika je korporace a tam nejste občan, takže tam nemáte ani ten status toho občana. A co teda v tom... To je vlastně status otroka pouze, nebo respektive, ano, ani zaměstnanec to být nemůže, že jo, vlastně nemůže být ani zaměstnancem ty korporaci, nebo ano, já si myslím, že ne. Rudo, jak každopádně, to je? Co teda jsme vlastně v dnešní České republice? Co jsme vlastně, jaký máme status? Věc. Vždycky ve věci, že jo. Máte něco od úřadu ve věci a máte stotožnit se s tou věcí a podepsat, že s tím souhlasíte. Mm. A je to ve věci, jste věc pro ten systém. Ano, je to stejný jako zvíře, dneska to zvíře, jakýkoliv zvíře je taky braný jako věc. Ano, takže vlastně my jsme klesli jako lidé v této korporaci, v Česká republika, jsme klesli na úroveň zvířat. Kolikrát ty zvířata mají ještě větší práva než ty lidé. Než ty občané, tak teda, ano, než lidé ne. Dobře, tak to jsme ten začátek. Já teda to tam hodím ještě zpátky, aby jsme se trochu pohnuli dál. Já to přečtu ještě vždycky, jak ty k tomu něco samozřejmě doplníš určitě, že? Takže právo na sebeurčení je přirozené právo. Přirozené právo je nad ústavou, listinou lidských práv a svobod, nad Všeobecnou deklarací lidských práv, protože ústava, listina a Všeobecná deklarace se snaží definovat přirozené právo. Ústava, Všeobecná deklarace lidských práv je nad státem, a tady je ten zákon 209/92. Ano. Všechny zákony, vyhlášky, nařízení státu musí být v souladu s ústavou, tedy přirozenými právy. Jsou-li v souladu také s mocí výkonnou a soudní, jedná se o přirozený stát. No, tak to asi Česká republika přirozený stát nebude, že? Protože tam asi toho moc v souladu není. Co na to řekneš?
Jo, je to tak a tam to není zákon, ale sdělení. To z toho roku 2000. Sdělení. 92. To ratifikovalo, jako s tím souhlasí. Ano. Dobře, takže jedeme dál. Co je to oživení člověka? Je proces, kdy člověk si postupně uvědomuje, dostává do vědomí svoji stvořitelskou podstatu, přebírá zodpovědnosti a svým konáním prokazuje toto vědomí, tuto zodpovědnost v rámci procesu oživení člověka. Tak, to je dost důležitá věc taky. Ono je dobrý to udělat jaksi písemnou formou, já to tady někde i mám, jak jsem to udělal já. On to dělá pomalu každý trochu jinak. Máš taky nějakou takovou listinu o oživení člověka, nebo nemáš? Jak jsi na to šel ty? V podstatě tě chce se víst, jako něco jsem si už taky napsal. Ano. A pak hlavně, že to člověk jako dá tomu úřadu nebo pošle, tak v tom je vlastně taky ten kus toho oživení, že? Takže to jsou ty kroky. Že já to neberu jako jeden jednorázový jako papír, ale to beru jako proces. No. Ano, ono jde o to právě, že toto je třeba nějakým způsobem, aby to někdo potvrdil, měl by to být nějaký svědci, čili taky živí lidé nebo podobně, mělo by to být nějak úředně potvrzení, prohnaný přes poštu a já nevím co všechno. A pak tento papír je dobrý právě dát na vědomí nebo poslat to různým úřadům. Já nevím, já jsem to posílal na Nejvyšší soud, na ministerstvo vnitra a tak dále, aby ty ministerstva věděli, že to vlastně se s tebou, s tím člověkem, s tím novým lidem, s tím novým člověkem, že se to stalo, že došel k tomu oživení a jakoby se vymanil z toho otroctví. Jestli to správně říkám, právě když tak mi do toho skoč a řekni, jestli říkám nějakou hloupost nebo ne, nebo to doplň, prosím tě, každou tu část. Jo, je to vlastně, jak se vlastně vymaní z toho otroctví, je to, že na základě té lži, že když nám ta jedna strana lhala, tak můžeme odstoupit od jakékoliv smlouvy s tím státem. Jo. To je vlastně tady, co dělá, když korporace nám nechce vrátit, přiznat naše přirozené práva, tak že se nám lhalo, tak můžeme odstoupit a pak vlastně ta právní fikce se stává věřitelem a dlužník je ten stát. Ano, ta právní fikce, čili to jméno s tím velkými počáteční písmeny, ano? Ty tomu rozumím? To je ta právní fikce, ano. Mm-hmm. Dobře, tak jo. A jaký postavení má teda v tu chvíli ten oživený člověk s malými písmeny? Jako živý člověk je vždycky zmocněné z té právní fikce. Nic jiného. Ano, jenom zmocněné z té právní fikce. Jo, protože právní fikce, to je věc, to je neživý, to nemůžete být víc v principu, že? Takže já se jenom zmocněně, abych jako za ní mohl jednat. Tak já jsem teda člověk, který je zmocněnec toho otroka, té právní fikce. Ano, je to tak? Ano, když jsem vlastně tomu státu řekl, že odstupuji od smlouvy a on mě v podstatě neanuloval tu smlouvu, tak v té chvíli se musím jako stát právě s tím zmocněncem. Jo. Já bych tu smlouvu, všechno jsou to smlouvy. Jo. A když se vám jedna strana hala, tak ta smlouva by měla být anulovaná, měla by být zrušená, roztržená a lidé by se měli vyrovnat. Mezi nima jakýkoliv majetkový, peněžní, rodinný vztahy, mělo by to být anulováno. Jo. Ano. A když to není, tak vlastně ten stav byl v roli vlastně toho správce, té právní fikce, jo. Proto je vlastně u toho soudu je ten správce, je to ten soudce, ten exekutor, je to ten vykonavatel a ta smlouva je to vaše jméno, jo. A vy, když vlastně se stotožníte s tou právní fikcí, tak vlastně se stotožníte s tou věcí a jste mrtvý. A právě u toho soudu musíte vystupovat jako zmocněnec té právní fikce nebo beneficient. Beneficient, ano. Nebo beneficient. Ano. Ano.
Teď jsem se chtěl na něco podstatného zeptat a nějak mi to vypadlo. Tak se nezeptám, ne, tak zapomenu. No nevadí, ono k tomu ještě určitě dojde. Dobře, čtu tady další odstavec teda z toho. Právo národa na sebeurčení naleží do kategorie práv přirozených. Právo na sebeurčení jako takové stojí nad státem a jeho orgány. Má tytéž vlastnosti jako práva a svobody jednotlivce, uvedené v listině. Myslím, že základních práv a svobod, že? Ano, ta listina, tím se myslí. Stát není jejich vlastníkem. Dává jim pouze zákonnou formu a uznává povinnost ústavně omezit svou kompetenci v rozsahu listiny. Právo národa na sebeurčení nepatří státu a už vůbec ne korporaci. Toto, prosím tě, je dost komplikovaný odstavec. Zkus to nějak rozvést. Ano, pokud možno na příkladech. To možné? Jo, tak říká to, že to přirozené právo je nad státem. Jo, že stát ho jenom nějak ústavně, že se snaží, jak je to tam napsavit, že uznává tuhle formu a má povinnost jenom ústavně omezit svou kompetenci. Takže moji přirozené práva jsou že jako nejvyšší. Jo. Tam v podstatě je to tak, když je to v koloběhu ty věci, jak třeba příroda, že vytváří v koloběhu ty věci. Jo, a respektuje život, takže že jo, jenom aj třeba když tygr zabije, tak jenom zabije tolik, aby přežil. Jo, takže tam je vlastně nějaký přirozený právo, jo, na život a na rodinu a na vodu, že jo, a všechny tyhle věci. Takže když tohle vlastně jako mám, tak to je to, když nás víc, tak je to právo na sebeurčení. Jo, a my si vlastně jako sebe určíme, kdo jsme. A na základě toho pak vytvoříme ten stát. Jo, takže stát není jako vlastníkem nás, ani našich jako to, co si myslíme, že to přirozeného právo, on jenom vlastně uznává nás, jaký jsme a potom ty principy, na kterých nebo se domluvíme, tak to pak ten stát nějak definuje. Ať už v zákonech, ve vyhláškách nebo i v té ústavě. Jo, je to vlastně, ale vychází to z toho přirozeného práva, že vlastně my máme v sobě všichni tu božskou nebo stvořitelskou jiskru nebo stvoření, jak to chcete, jestli to můžeme uvědomit, jo, nebo matematicky, jako, jo, se teda vyjádřit, že tam je nějaká, jako pí, nekonečnost a, jo, vědomí, tak si to člověk, jako, chce, jako, říct, to je jenom pak forma, jo, jo, ale máme tady tu jiskru a to je to, že nám to nemůže ten stát vzít, nikdy tomu státu to nepatří, jo. Ani žádné ideologie, jo, žádné ideologie, to je v podstatě jenom jiskra života, jo. Ano, nicméně mluvíš pořád o státu, ale to stát není toto, že jo, určitě to je korporace, jo, je to takový, bylo by dobrý asi se vyjadřovat naprosto přesně, čili budeme se bavit radši o korporaci, než o státu, protože víme dobře, že na dotaz podle 106, kdysi, to je ten zákon o těch informacích, jak musí sdělit, tak nějaký ten nejvyšší státní úředník napsal, že stát je skutečně, on tam možná jede, jsem viděl, že to tam vlastně jede máš, věd taky, tu odpověď, kdy sděloval, že opravdu Česká republika je sice veřejnoprávní, ale přesto korporace. Ano, takže ne žádný stát, ale je to korporace. Máš to tam někde, nebo nemáš? Já jsem někde v těch pracích. Myslím, že tam někde máš, vět, Rudo, nebo ne? Stránka 17. Tady v tom, jo? Jo, jo. Tak se na to koukneme hned radši, aby jsme to ukázali posluchačům, protože to je takový opravdu velmi, velmi dobrý. Stránka 17. A já to tu... Jo, tady. 18 je teda. Tak, tady vidíte krásně odpověď Úřad vlády České republiky, odbor právní a kontrolní. Tady se někdo na něco ptal. Odpověď na žádost o poskytnutí informace podle zákona 106/99. A tady ten magistrán Večeřa, což je nějaký ředitel odboru právního a kontrolního,
korporace Česká republika, když to se tak nazvu, tak ten napsal, k vaší žádosti vám, to podstatný tady píšu, ano, to budu číst, k vaší žádosti si vám dovoluji sdělit, že Česká republika je jako svrchovaný stát územní veřejnoprávní korporací, jejíž hlavní funkcí je výkon státní moci. Tady je zajímavý, že on napsal, je jako svrchovaný stát veřejnoprávní korporací. Jak si tohle to vysvětlit? To mi nějak nejde dohromady. Jak si to vysvětlit? Tak zaprvé korporace je z vůle jako vlastníka nebo ano. Jako majitele. Jo, takže to je jestli to je veřejnoprávní nebo jaká je to korporace, to je to hlavní slovíčko, to je z vůle vlastníka. Každá korporace má mít zakládající listinu, to chcem právě podle té 106 z roku 99 se zeptat, kdo a kdy byla tady ta zakládající listina té korporace vytvořena. A plní jenom roli funkce státu, takže to je jenom jako role, jo, takže to je buď stát, anebo to je jenom na stát si hraje, nebo ta role, já to tak aspoň vnímám. Mm-hmm. Jo, protože ve státu je moc je v rukou lidu. Ano. A to tady evidentně není. Ano, on je to jakýsi trust taky. O tom jsme se bavili minule, co to vlastně je trust, že jo, a co to není. Takže to je velmi důležitý. Mnoho lidí vůbec neví, co to je takzvaný trust. A toto je typický příklad trustu, co s námi hrajou. Ale k tomu se dostaneme ještě taky později, protože nemůžeme všechno najednou. Tady jenom se vám chtěl ukázat, že nějaký magister Jan Večeřa napsal toto krásně. Je to z roku 21, 17.9.21 rok napsal tohleto. Takže vidíte, že Česká republika je skutečně korporací. Jestli veřejnoprávní nebo jakoukoliv jinou, to je jedno, je korporací, čili firmou má IČO, má všechno. Toto neví prakticky vůbec žádný ani právníci, kukají jako blázni. Když se zeptám, jestli ví, že Česká republika jako taková není stát, ale korporace, tak na mě kouká, jako jestli jsem spad z Marzu. No, tak tady to vidíte jasně. Je korporací a hotovo. A to je pro nás důležitý, protože my jako živí lidé, oživení lidé, víceméně potom jednáme s korporací jako s firmou. To znamená všechno na bázi smluv, obchodních smluv. Jestli to dobře říkám. No, když je to jako občan, tak máte prakticky vůbec žádné práva, protože oni si všechno uzmuli. Tak, já nevím, je to tak zpoždění, nebo když si vypínáš mikrofon a neslyšíš mě, nebo jak to je? Já občas mám jiný okno a malinko zpoždění, jak jsem mluvám. Aha, to je zajímavý. Dobře, takže, jak jsem to tam řekl, máš tomu něco říct, nebo pojedeme dál? Já jsem jenom souhlasil s tím, co říkáš, je to ta korporace, je tam změnit ten fakt vnímání člověka, že jdeme jako podepisovat smlouvu, anebo nejdem, jo. A že to je to obchodní právo, který je to římský a my vlastně oznámujeme, aby ten vztah byl rovnocenný. Takže oni, když nás jsou stotožní, tak oni by se měli taky stotožní. A ten soud by měl být, nebo to správní řízení by mělo být nezávislý. A jak může být nezávislý, když je zaměstnanec korporace, že jo? Ano, přesně tak. Takže ta, která vás se snaží soudit, nebo jakoliv vybírat od vás všelijaké pokuty a podobně, a to nejde. Tam je střed zájmu veliký. Dobře, jedeme teda dál. Co dělat, když stát, korporace nám nechce vrátit a přiznat naše přirozené práva? Ty jsi o tom samozřejmě už mluvil, už si tam trochu to nastínil. Z vaší nevědomostí, takže stát, posléze korporace Česká republika, z vaší nevědomostí vytvořila právní fikci smlouvou s názvem, a teď obecně Jan Novák, čili s vaším jménem. Čili ona vytvořila hned při narození
tuto právní fikci a nazvala ji vaším jménem. Čili to je taková trochu takový podvod, ale ono to v tomto systému, tak jak je to nastavený, patrně ani jinak nejde, že? Pokud jim na to přistoupíme, nebo pokud jsme úplně nevědomí, jako lidé, jako ty otroci, tak je to vlastně celkem v pořádku. Protože jak to udělat jinak, aby to mohlo tímto špatným způsobem fungovat z jejich strany? To asi jinak ani nejde, je to tak? Tak ono je to ten výpis o narození dítěte. Jo? Mm-hmm. A když se narodí dítě, že, tak člověk má úplně jiné starosti, než sledovat, co to je za papír. Ano. A tady ten výpis o narození dítěte, buď je na té matrice, nebo, ale často bývá i v těch starých zdravotních výpisech, co máte od doktorky, pokud to neskartovala, jestli máte ještě za socialismu, jak to tam bylo, tak tam jsem právě taky zakládal originál z toho výpisu o narození dítěte. Jo, takže pokud vám to nedá úřad, ta matrika nebo... Oni to nemají. Jestli můžu k tomu něco, já jsem se potom pídil, na matrici to skutečně nemají na matrice, ale mají to, aspoň tady v Plzni, to mají v archivu na radnici. Ano, archivu na radnici to mají, a já jsem chtěl výpis o narození jako svého, a oni mi řekli, to není, to se jmenuje, ono se to jmenuje, a to ten někde dokonce mám vyfocený, ale mám to na mobilu, takže bohužel to jmenuje se to zápis o ukončení těhotenství. Ano, přesně tak. To se dřív jmenovalo. Ne? Ano, tak se to jmenovalo. Moment, já se jenom zkusím kouknout, jestli, no co je, zase sakra, co mi to tady... Aha, já se zkusím kouknout kousek zpátky, a jich vám to tam přečet, co tam... Ale ono to vlastně nic neříkající. Já jsem tam hledal nějaký to číslo, který by to... Tak jak se to jmenuje? Ještě tady to mám. Ano. Hlášení o ukončení těhotenství. Ano, tam je podstatný to, že tam jsou všechny údaje. Oni říkají, že jsou to velice citlivé údaje, tak my to nechtěli ani dát oproti občance a podobně. No, zajímavý. No. Tak tam je třeba ale zajímavý to, že dítě se narodilo živé. No, to je docela zajímavý. V tu chvilku se to může přebrat i tak, že vlastně se narodil živý člověk a oni potom z něj udělají toho otroka tím, že mu přiřadí to rodní číslo a začnou s ním jednat jako člověkem. Dají mu to jméno, vytvoří ten trust, vytvoří tu obchodní smlouvu, ano, kterou pojmenujou tím vaším jménem. Ano, tady to je všechno napsaný, takže pozor, člověk se narodí jako živý člověk a potom oni z něj udělají vlastně tohleto. Jo, takže nevím, co tady na tom, ale víc najít ještě. Co bych tam měl na tom ještě hledat, na tom hlášení o ukončení těhotenství? Pro mě je nejpodstatnější to, že se narodil člověk jako živý člověk. Jo, pak ještě asi, že tam je i rodiče, ne, jsou tam. Samozřejmě jsou tam rodiče, ano. Ano. Napojí na ten rod a to je taky to přirozený právo. Ano, rodiče, jejich, dokonce prarodiče. A to je z rodu. A pak je tam je to právě potom, jak se uvádí u živých lidí, že z rodu, třeba Vávru nebo Nováku, no. To právě na tady tom výpisu. A tam není rodné číslo ještě, že jo? Ne, tady není rodné číslo ještě, ano, přesně tak. A právě to bývá i v těch zdravotních kartách, jo, v těch starých, a tam máte originál, takže si máte někdo dlouho lékaře a víte, že už tam tu vaši kartu je třeba 40-50 let nebo 30 let, jo, tak pokud ona to neskartovala, tak to tam furt najdete a máte, dostane se tak, jak originál. Jo. Já mám třeba tak, taky. Jo. Takže nemusíte mít ani kopii. Dobře, tak to jsme jenom tady chtěli ukázat, že je možný tyto doklady získat, sice to stojí asi 50 korun, že si to můžete ofotit, to je zajímavý, taky docela zajímavé, nedají vám to bez občanky, což je taky zajímavé, no ale budiš, mají na to nějaký předpisy a oni se tam toho tvrdě drží. Tak, takže to je toto.
vytvoření ty právní fikce s jménem. A ty tady máš velkýma písmenama všechno. To se dělá dneska. Já tam ještě na to mám jenom první písmeno velký, pak jinak malý. A ty to tady nějak tady taky kategorizuješ, že kdo co jaké má práva. Je to tak? Když jsou všechny velké, tak je to úplně totální otrok. A podle mě to začalo se dělat až teď, když vznikla ta Česká republika. Nebo ne teda? To bylo, myslím, od roku 2012, s tím, že teďka těch práv čím dál míň, s rostoucí digitalizací a tokenizací, že nám chcou zebrat i rodné číslo, a aby vlastně v tom tokenu bylo víc informací o tom člověku. A když je to vlastně s velkým J a N, jako Jan Novák, jako počáteční písmeno jména velký a příjmení, tak to je právě taky právní fikce, ale tahle právní fikce má ještě tu národnost. Ano, to mám já třeba, no. Jo. Takže to je vlastně to ještě to Česko, to právě, že to Československo bylo rozdělené ne úplně korektně, tak je potřeba chytnout nebo uvědomit si ty chyby, využít toho a je to takovej ten skok nebo krok k tomu živému člověku. Jo. Přes Československo. Mm-hmm. Tak, dobře. Já bych tady něco nepřeskočil důležitýho. Tady píšeš v druhém odstavci. I podle mezinárodního římského práva platí, že když se vám lhalo, tak můžete okamžitě odstoupit od jakékoliv smlouvy. Smlouva teda ze jménem, nebo Jan Novák, smlouva Jan Novák, to jméno Janovák je tam psaný samozřejmě obrazně, ilustrativně, protože takový to se vždycky tak píše, takový nejpoužívanější jméno, takže tam si dosaďte své vždycky, byla podepsána za nevýhodných podmínek a ve vaší nevědomosti či nepřítomnosti, protože vám druhá strana utajila skutečnosti nebo vám lhala. Tak k tomu něco řekni určitě, to je dobrý vysvětlit. Tak když se člověk jako narodí, že jo, tak neví nic, že jo. Neví, že má občanku nebo rodný list nebo nějaký výpis o narození dítěte, že jo, nemluví. Je absolutně nevědomý, že jo. A když ty rodiče to neviděli a ten stát vlastně přijal tu roli toho, že toho správce, toho jako majetku nebo toho té mé osoby, nebo jak to říct, že správce, že jo. Té důvěry, že moji rodiče toho trustu vlastně nevědomky to udělali, že jo? Nebo dřív ten stát ještě fungoval, tak tomu věřili, že to byla ta smlouva na základě důvěry, ta trust je důvěra v angličtině. Ano. Jo? Takže když tam není ta důvěra, tak pak je tam ta lež a tím pádem to je proti tomu trustu, že trust je o důvěře, ano. O svěřenství, že vlastně já tomu státu jsem svěřil nějaký majetek a on se stal správce. A když se o něho špatně stará, tak já to beru zpátky a anulu tady tu smlouvu se státem a požaduju, aby ten stát mě vrátil to, co jsem mu vlastně na začátku svěřil. Že toho státu to není. Nepatří. Takhle, aby to bylo úplně jasný. Co mu vlastně svěřím nevědomky? Svěřím mu celou svou osobu, nebo jak to nazvat, celé svůj tělo, celý svůj život, nebo co mu vlastně svěřuju? To já o tom nic nevím, že jako čerstvě narozený dítě. No právě, celý ten život. Jo, jakože život, vlastně to nejcennější sám sebe, že? Ano. Jo? Ano. A samozřejmě ten stát, když ještě nějak fungoval, tak říkám, to nějak fungovalo, že jsem dostával od toho státu něco zpátky. Ty benefity. Jo, ano. O tom to je právě, že představte si to tak, jestli můžu do toho vstoupit teda ještě do, že vlastně ten stát si automaticky, ono tak je nastavený, v současné době bylo to už hodně dlouho, přebere toho čerstvě narozeného človíčka jaksi jako majetek, ano, a dalo by se říci, že já, jako ten člověk, mám toho správce, že jo, toho správce, jsem to trošku zamotal, ten správec je teda ten stát, je to tak?
Správce se stává stát, ano. Když v té chvíli, když ten rodič jde do té matriky a tam ano. udělá ten prvotní smlouvu s tím státem, že se nám přirodí rodné číslo, tím vlastně z rodiče se stává zmocněnec, ne? Že vlastně, nebo jak je to v tom právní zástupce, my nejsme ani ano. vlastně rodič. Jo? Ano. A to může, tady toho roli právního zástupce může přímo buď rodič, nebo když rodič selže, tak se stává stát. Jo? Takže to je taky, jako právě to rodičovství bylo změněno, jo? Že vlastně rodič už není rodič, ale právní zástupce toho dítěte nebo něco takového. Protože když jsme v té právní fikci toho otroka, nebo, jo, tak my tam nemáme práva, máme jenom privilegie. Jo. A to je důležité si uvědomit, že jsme věc, která má privilegie a ne právo. Jo. My nemůžeme nic vlastnit, jo, že nemůžeme vlastnit ani tu nemovitost, protože jinak bychom tomu neplatili přece daň z nemovitosti. Jo. My máme jenom privilegii to vlastnit, nebo privilegii si to půjčit, jako, nebo já nevím. Jo. No, takže to je celý tady ten nepořádek. No. Je to opravdu takový trochu nepochopitelný, je to na představu, je to velmi těžký, protože jsme zvyklí úplně na něco jiného. Že? Takže ten stát je vlastně jakoby správce, já jako mu svěřím všechno tomu státu, ano, proto je to ten svěřecký fond, se tomu taky říká, že já mu to svěřím, veškerý svůj život, všechno, a on má s tím jednat tak a zacházet tak s tím životem, aby to pro mě bylo co nejvýhodnější. Ano, to je role toho správce, jestli tomu dobře rozumím. Ano. A za to, že já mu něco svěřím, tak on mi vlastně musím z toho něco mít tím pádem, protože já mu něco svěřuju, on to spravuje. On s tím může možná i obchodovat a cokoliv, ale já z toho musím mít nějaký ty benefity. Čili já bych měl dostávat nějaký benefity zpátky, určitě. To se ale v dnešní době nějak moc neděje a proto tam vznikají nějaký takový konflikty, nebo jak to nazvat, konflikty zájmu a podobně. Upřesně to ještě trochu víc. Mě to zajímá, a nejenom mě určitě, ale i většinu našich posluchačů a lidí, kteří se o to zajímají, živého člověka, jak to teda je, ta role správce stát. A vlastně já jsem ten, kdo to svěřil, čili já mám i právo kdykoliv o to odstoupit od té smlouvy, ne? Protože já jsem to svěřil, ale ne jako... Když si uvědomím, že to je špatně, no tak mám kdykoliv právo odstoupit od té smlouvy a právě odstupuju tím, že se stávám zpět tím živým člověkem. Tím člověkem. Přestanávám být tím občanem, tím otrokem, ale začínám být zpět tím živým člověkem. A pak mám právo prostě úplně na to, aby mi všechno vrátili. A nemůžou mít nade mnou už potom tu moc, protože už nejsou ty správci. Jo. No. A ten správce, když se o to dobře nestará, tak nechcete takového správce, že jo? Ano, nechci takového, ano. Radši se budu starat sám. Já jsem se zajímal o to, když mám něco zapsáno v katastru nemovitostí, že? V katastru nebo v katastrální mapě, nějaký pozemky, tak jak to udělat? Protože já jsem pro ně jakýsi vlastník, ale vlastník to je špatně. Já si myslím, že by bylo dobrý, aby všichni, kdo začínají být živí lidé, tak aby jim tam prostě napsali nebo tam dali žádost ne, sdělovat, protože jako živý člověk vlastně nežádá, ten vlastně sděluje jenom. Tak sdělení, že už nechci, aby mi to dál spravovali a přebírám to do své péče zpátky a tím pádem podle mě se z vlastníka stává majitel. Jestli tomu dobře rozumím. Jakmile to mám ve své péči zpátky? Tak ono, někdy to jde udělat a někdy ne. Jo. My vycházíme z toho, že kdyby to byla ideální parita, tak člověk by měl mít zodpovědnosti za každý část jednoho, že jo. Měl se tady 10 milionů, jo, tak z každého metru čtverečního mám jednu desetimiliontinu. Ano, jo? Ano.
Takže vlastně tak, jestli ideální, to neprodá. Ideální, jo? Podíl jakýsi. Ano. Ideální podíl, jo. Takže vlastně tak, když se my sami zadefinujeme, že každý člověk, který se tady narodil, jo, má právo na tady tu paritu, jo, a každý metr vlastně mu patří jedna právě ta 10 milionotina, tak se tohle nikdy nemůže prodat, protože 10 milionů lidí se nezhodne na tom, aby prodalo jeden čtvereční metr. Ano, nesmí se to prodat, ano. Proto je dobrý, aby v tom státu, zase jak vzniknul stát, na jakém základě vzniknul teda, nebo to území, který vlastně stát jako obhospodařuje, jak to vzniklo? Historicky, uznáváme historické hranice, nebo jak to je v tom případě? Kolik vlastně nám náleží jako České republice nebo Československu? Je to správně? Toto, nebo by to mělo být víc, nebo my víme, že mělo to jinou rozlohu. Jak tohle to řešit, tadyhle tu věc? Co myslíš? Na stát se dá dívat, že jo, z více strán, jestli to je kulturní, že jo, po kulturní stránce Češi a Slováci byli jako blízko vždycky, že jo. Tam se neměli problémy. Jo. Stát je potom samozřejmě i o nějaké politickým definování, že jo. V tom jsme měli možná, jako, nebo ty vládnoucí strany měli jiný názor, protože chtěli rozkrádat. Že? Mm-hmm. A pak samozřejmě ještě je suverenita. A kdo nám dneska zaručuje suverenitu, aby jsme byli suverénní, nebo aspoň, aby jsme žili v nějakým, když nemáme armádu, nebo že? Suverenita je v tom, že ne, že tady lid je moc je v rukou lidu, jo? Takže v tom by měla být i ta naše suverenita. Neměli bychom podlíhat, jako, měli bychom být nezávislí. No. Je to těžké, když jo, z jedné strany NATO, druhé strany je Rusko, ale měli bychom vycházet z toho, z té minulosti, že třeba kdo nám jako rozkradl jako banky, jo, kdo nám je nechal, jo, vycházet z těch faktů. Mm-hmm. Jo, takže z těch faktů, ať byl Rus jakýkoliv, tak s náma obchodoval, nechal nám svoje hospodářství a my jsme jako rostli s něma. To je fakt. Jo. To, že jsme neměli plochý obrazovky, tak jsme neměli. Jo. Ale ty by se stejně dostali z Číny. Tak, přesně tak. Takže možná za podstatně menší cenu než dneska. No. Takže já tě rozumím, co jsi teď chtěl říci, ano. Já bych pokračoval dál, protože čas nám utíká, ale ono už bude skoro 6:45, hodina a 4 za náma a my jsme toho moc neprobrali. Takže hele, prosím tě, čili tady jsem čet to, že skutečnosti nám utajila nebo vám hala, čili my požadujeme v současné době, pokud si to uvědomujeme, tak požadujeme anulovat smlouvu, neboli ten trust, Jan Novák, dosaďte si své jméno, na základě lži jedné smluvní strany obchodní smlouvy. Ano, požadujeme vrácení všeho zcizeného majetku, co vám požadujete tak, všeho zcizeného majetku, co vám korporace ukradla nebo neprávem přivlastnila. Požadujte odškodnění a veřejnou omluvu. Tomu rozumím z kraje, ale požadujte odškodnění a veřejnou omluvu. To jako si dost dobře nedovedu představit. Odškodnění, podle čeho by se mělo brát částka toho odškodnění a jakou veřejnou omluvu, když oni prakticky vůbec neví, o co jde, jak požadovat veřejnou omluvu, nějakými nadefinovat, už si se o tom nějak zabýval tím, jak by měla vypadat taková veřejná omluva? No, my jsme, jak jsme spolupracovali se s více lidma, tak to byl případ od případu a je to na těch lidech, co si zvolí, jo. Jenom aby viděli, že tam taková možnost je, že některý lidi právě požaduje odškodnění, jo, že na základě třeba ušlého zisku nebo nějakou veřejnou omluvu, že tam došlo k nějakému, jako nějakým výronům, jo, a zbytečným jako pomluvám, jo. Jo, takže tam to je na lidech, co si tam jako je s tím státem jako zadefinujou, jo. Pointa toho je, že člověk se v téhle chvíli stává věřitelem a stát je ten dlužník, jo, tak zadefinovat nějak tu škodu. Člověk by si mohl vlastně
z cizeného majetku vzít třeba, že od DPH, kolik zaplatil na daních, nebo jo, veškerý účtenky, co měl, jo, co mu stát nedal, co zaplatil na sociálním, zdravotním, jo. Daně, tam všechno tohle. Daně, jak to člověk chce jako říct, jo, tak může říct nějaké odškodnění na základě nějakého průměrného platu, nebo nějak to zadefinovat. Jo. Ale pozor, ale to by mělo být od, vlastně od narození, nebo od té doby, co... Já nevím, od toho roku 2012, nebo kdy to tak nějak, asi od narození, ne? Vlastně to funguje všechno. Já přesně nevím, jo, ale každopádně my jako živí lidi bychom měli mít zodpovědní za to, co chceme, nebo jo, mm-hmm. že by to mělo být založené na nějakým reálným, doložitelným, jako na, jako proč zrovna požaduju třeba tyhle peníze, jo, mm-hmm. jo, nebo jiný peníze, jo, že... Jo, na základě třeba příjmu, nebo nevím, těch možností je víc, jo, nebo mělo by to být nějakých, jako, to, jo. Dobře. A ta veřejná omluva? Ta veřejná omluva, říkám, že někteří lidi byli třeba tím rozsudkem pohoršený, že jim to bralo... Jakým rozsudkem, počkej, jakým rozsudkem? No, že ta... korporace nebo ten úředník neudělal tu práci, že jo, nebo nějak došlo k nějakému křivému rozsudku, který nebyl vlastně politický proces, když to řeknu jednoduše, jo, který vlastně že nějaká veřejná újma osoby. Jo, říkám, že jsou různý případy a každý s tím státem zažil různý drama, když to řeknu jednoduše. A co v té době třeba byl za něco perzekuován, ale ještě nebyl tím živým člověkem, tak i za to? I v té době? Tak je to od toho státu, kdy to člověk, nebo datumu, kdy to s tím začne tak řešit. Jo. Mm. Samozřejmě jako, jo, to je jako na těch lidech, jo. Je to proces a já taky hledám tu cestu, protože pro mě třeba s tím finančákem, jak jsem napsal ten k vyřízení, jak se to tam, k odstranění pochybností, nebo jo, pochybností výzva, tak tam se jednalo třeba 18 tisíc, jo. Že jsem jako si jako minulým daňovým přiznáním odepsal a teďka v tomhle to nejde na základě, že to nebylo s celým daňovým obdobím, což jsem nevěděl. Jo, takže vlastně na základě toho jim tam dávám nějakou jako nabídku k odškodnění, no, že to je vlastně s tím, že mě to může vlastně aj omezit v živnosti, jo, když jste třeba jako živnostník, tak vás to může jako se dostáváte, že když pak neplatíte DPHčko, že ostatní firmy to vidí, takže já hledám tu cestu, a hledám ten ping-pong s tím úředníkem a když mě o ně pošle výzvu, tak mu zpátky taky napíšu výzvu. Jo, když mě o ně pošle nějaký příkaz, tak mu taky pošlu příkaz. Jo, že to prostě se snažím nějak hledat na tu cestu. Nastavit tu rovnováhu, ano. Jo. Dobře, takže to je tento odstavec a další. Poté, co jste oznámili korporaci, že si berete svoje přirozená práva zpátky, tudíž odstupujete od lživé smlouvy právní fikce Janová, dostáte svoje jméno, a pokud korporace vám tuto újmu nepřizná v plné výši. A pokud poté, mi to nějak nedává smysl. No, když tak to ještě můžeme upravit češtinářsky, to se mluvám. Ano. Ale pokud vlastně ona vám nevrátí ty peníze nebo něco, co si deklarujete, jo, tak v té chvíli se z vás stává ten věřitel. Jo, a, nebo jste zmocněn z toho věřitele. Jo. Ano, tady je plné výši, tak jo. V tom, možná tady nemá být čárka, ne tečka, nepřizná v plné výši, tak v tomto okamžiku korporace nedostála svých závazků v obchodní smlouvě s názvem Jan Novák, tedy nezrušila obchodní smlouvu Janovák, nevrátila vám váš majetek a nadále pokračuje v protizákonném jednání, tak se korporace dopouští opakovaného podvodu.
Já si myslím, že toto je celkem jasný. Jestli chceš tomu něco říct, aby jsme mohli dál, já si myslím, že to je jasné. Co myslíš? Já můžem dál. Ano. V tuto chvíli nemáte jinou možnost, než se prohlásit za zmocněnce právní fikce Jan Novák. Tím z dlužníka Jana Nováka vytvoříte věřitele Jana Nováka. Všechno s velkýma písmenama. Ano, takže to ještě není oživení člověku, ale o té fikci. Zároveň se postavit na odpor a začít se soudit s korporací a využít všech možností obhajoby, jak je napsáno ve Všeobecné deklaraci lidských práv, článek 11, odstavec 1. To si myslím, že je taky jasný. A tady požadujte od soudu prokázání suverenity soudu podle Všeobecné deklarace lidských práv článek 10. Každý má úplně stejné právo, aby byl spravedlivě a veřejně vyslechnut nezávislým a nestranným soudem. Tady je asi důležitý toto, protože oni nejsou, že? Který rozhoduje buď o jeho právech a povinnostech, nebo o jakémkoliv trestním obvinění vzneseném proti němu. Více o tomto v kuchařce a tak to nic. Tady je opravdu velmi nejenom u soudu, ale i u úředníků, když chcete po nich prokázat jejich nějakou identitu nebo nějaké statožnit, tak oni to prostě neudělají. I když snad každý z nich má nějaký služební průkaz nebo něco takového, oni to prostě vám neukážou. Je to jejich arogance, nebo co to vlastně je, že oni, když to po nich chcete, že oni vám to prostě neukážou. Po vás tí všechno, ale sami to neudělají. Proč to tak je? Proč to tak dělají? Co si o tom myslíš? Protože jsme jim to dovolili, no. Vyznal jsme ještě vždycky s tím, že poprosit, jo, a úřad má vždycky jako autorita, má vždycky pravdu, že nás to tak učili. Jsme tam jako v jednom, takže na nás se vlítlo 5 lidí, takže najednou jsme byli psychické vlastně, že jo, nepohodě. Jdete tam něco vyřizovat, tak najednou jste rádi, že odejdete a už řeknete, to bylo zase, jo. Takže to změnit celý tady ten přístup a být právě na to připravený, mít tu kuchařku, mít vlastně kolem sebe pár lidí a trošku si o tom jako načíst, zapřemýšlet a... A co když se vám, co když se prostě neprokážou skutečně, člověk to po nich chce, mně se to stalo právě. Ano, oni přišli mi na kontrolu na pozemek a řekli, že mají na to právo. Já jsem říkal, dobře, máte na to právo, podle vašich předpisů na to právo máte, ale já chci vidět aspoň, o koho jde. Ukažte mi nějaké vaše dokumenty. A oni, že ne. Já jsem říkal, no tak v tom případě, ale já vás na svůj pozemek prostě nepustím, protože já vůbec nevím, kdo jste a nevím, co tam chcete dělat. Jestli tam chcete škodit, nebo co tam chcete dělat. Ne, my jsme z úřadu a my na to máme právo. Řekl, no já vás to nepouštím. Oni prostě si zavolali na to policii, představ si to, a prokázali se teda prý tej policie, já to neviděl, ale mě ne. Jo? A já jsem říkal, aby policie teda konala, že já nevím, kdo tam jde, a oni řekli, policajti řekli, a nám se prokázala. Nám se prokázali. Oni na to mají právo. Já jsem říkal, ale mě ne, konejte. Já je tam nechci, aby mi tam lezli, já nevím, kdo to je. No a oni neudělali nic. Tak co to je toto zač? Prostě jak se v tomto případě tomu bránit? Co udělat dál? Co bys udělal dál ty v tomto případě? No já bych jako kolem té situace zkusil pohledat všechny možné různé jako vyhlášky kolem pozemku. Proč by tam ty lidi jako mohli a nemohli jít? Oni to v zákoně mají, že tam můžou, z titulu své funkce, že tam můžou. Ale problém je v tom, že se mi nepředstavili, že se mi nestotožnil, že já nevěděl, kdo to je. A policie tak u toho byla a teď to taky nezajímalo. Co s tím? No říkám, já to vždycky dělám tak obšírně, aby oni věděli, že vím, proč oni tam můžou být a nemusí být, aby jako znali ty jejich jako právní jako výrazy, nebo proč tam jsou. A určitě potom bych se jako odvolal na ty práva přirozeného člověka, jo, nebo na to, že já jsem občan Československa, to se dá použít kdykoliv, protože oni furt jednají z moci veřejné a nemoci státní.
Jo, a jenom plní roli. Jo, oni nejsou stát, oni plní roli. Jsou korporace. Ano. Jo, takže k tomu by se furt mohlo vrátit a můžu vlastně požádat, že ten policajt, to jsou právě, že ty základní práva jsou nescizitelný, že jo, nezadatelný, takže vlastně potom bych požadoval, jo, potom policajtovi, že tohle je můj soukromý majetek a že to budeme řešit u soudu, že teďka je nepustím. Jo, já jsem to říkal, mají... ono je to prakticky nezajímá, že ty policajty. Jo. Nezajímá, tak udělal o tom záznam a můžu potom vlastně být připraven na to, že i to policajta, že zneužití věřených pravomocí, jo, nebo nepře... To je v podstatě jako, to se dá podle trestního jejich, zákona. Podle jejich zákonů, nebo podle jejich pravidel, když to tak nazveme, je to všechno v pořádku. Ale podle pravidel přirozeného práva to v pořádku není. No tak teď co s tím? No. Ne, to jako je další věc. My teď budeme pokračovat dál radši. Dokumentovat to. Dokumentovaný říkám... samozřejmě, zdokumentovaný to je. Jo, a to se taky tomu brání samozřejmě. Jakékoliv dokumentaci, nahrávání a to se velmi, velmi brání. Ač na to nemají právo. Jo, jako se tomu bránit, protože je jasně řečeno, že se to natáčet, dokumentovat, že se to může, že jo, to si tam taky předved a nemůžou říci, že nesmíš. Tak, to je jasný celkem. Takže, to už jsem říkal, zároveň se postavit na odpor, ano, a využít se k možnosti odboje. A tady poslední bod, požadujte od soudu prokázání suverenity soudu. To je taky docela takovej červený hadr na bejka pro ně, že jo? Protože oni ví dobře, že to těžko můžou udělat, tak dělají všechno pro to, aby se z toho, z této povinnosti, nebo jak to nazvat, vyvázali. Že jo? Takže podle Všeobecné deklarace lidských práv, článek 10, každý má úplně stejné právo, aby byl spravedlivě a veřejně vyslechnut nezávislým a nestranným soudem, který rozhoduje buď o jeho právech a povinnostech, nebo o jakémkoliv trestním obvinění vzneseném proti němu. Tak, to už jsem asi četl tady. No, nebo to tady napsané dvakrát. Tady je opravdu požadovat od soudu prokázání suverenity asi bude, jak říkám, ten červený hadr na bejka, co myslíš? Je to červený hadr na bejka právě proto ještě v té kuchařce, tam je to víc popsaný, že člověk tomu soudci řekne, že má, ocituje ten článek 10 a 11, to je Všeobecné deklarace lidských práv, že má každý člověk právo na nezávislý a nestranný soud. Ano. Je to spojí s tím sdělením číslo 209 z roku 92, že to přijala federální, tehdy ještě federální ČSFR. Takže to vlastně všechny ty věci kolem té ústavy listiny jsou spojené s Československem. Jo. To je proč oni to nemusí tolik jako brát. Ale potřeba jim to jako fakt připomínat. A i tomu soudcovi, že vlastně připomenou, že se odvoláváte na tady ty sdělení, jo, z Federativní republiky a z Všeobecné deklarace lidských práv. Já bych on chápal, že to není jenom korporace Česká republika. Mm-hmm. Jo, a tím vlastně ho tak trochu nastavíte na to, o čem se chcete s ním bavit, než ho stotožníte. Mm-hmm. Aby on si hned nemyslel, že s tím stotožněním ho chcete úplně nějak dehonestovat nebo být na něho nějakej tohle. A ještě můžete požádat, ještě než se cokoliv začne stotožňovat nebo kdokoliv, tak aby byl zápis. Jo, tam je to nějak, můžete požádat právě o to, já nemůžu najít, jak se to jmenuje, ale aby se udělal zápis o tom jednání. Mm-hmm. Dodělal zápis. Do protokolu to dát. Do protokolu. Ano, přesně tak. Tady to je v té třetí dokumentu, postup krok po kroku u soudu, no, uvidíme, já se vrátím zpátky, jenom to tady ukazuju, jak to tady je a to všechno si samozřejmě můžete najít. Já se vrátím zpátky k tomu živému člověku
A my tu máme další odstavec, to je dokumenty živého člověka. Čili vaše prohlášení za živého člověka, to je jako ten hlavní, nejdůležitější dokument, který asi tam někde taky bude, vid, v tvé kuchařce, jakoby takový mustr, nebo ne? Je to tam někde? Já jsem si nevšiml. Tam to prohlášení za živého člověka tam nemám, ale je tam jako, já ho mám napsaný, ale nemám to jako v kuchařce. Je to v podstatě, jak vy se sám sebe jako živá bytost, jak se vnímáte, a takže my vám pak potom dáme takový různý jako možnosti nebo ukázky. A já se tady může... natáhnu, já to tady někde mám, to svoje, momentík, jenom takhle zmizím z obrazu chvíli. Já to tady někde takhle mám, takovou to listinu, já to ukážu takhle na kameru, ono to stejně moc vidět nebude, no ale aspoň něco. Takhle nějak to vypadá teda v mém případě. Jo, je tam čestné prohlášení o životě se to jmenuje a no, takové věci, to si někde určitě najdete. To je jako základ toho, abyste vůbec mohli se, nechci říct chovat, protože chovat se můžete i bez toho jako živý člověk, ale abyste mohli s těma úřadama trochu fungovat. Takže vaše prohlášení za živého člověka je základ. Dokumenty živého člověka se bavíme teď. Další je to hlášení o narození dítěte, kde je uvedeno, že jste se narodil živý. To jsem vám už tady ukazoval, to mám v tom mobilu. To je třeba opravdu si vyzvednout někde v archivu, ne na matrice, tam to nemají, ale v archivu vašeho města, tam, kde jste se narodil. Ano, tak tam by to měli mít, to si taky vytáhněte, rodíte se jako živá bytost, ano, tam to je napsaný, já jsem to tady taky říkal, že to tam je, ano, samozřejmě. A teď, no, chceš tomu něco ještě, nebo třeba ještě něco víc, Rudo, abych, když tak do toho vstup. Ne, jenom, že můžete třeba ten, o tom narození dítěte zalít si do plastového obalu, aby se vám to nezničilo, udělat to takový jako víc dokument, jo, pak samozřejmě se dá zaregistrovat někde i zahraničí, ale říkám, měli by se to docílit tady a nezatahovat tam ještě dalších moc jiných jako subjektů, jo. Takže já moc ty zahraniční cesty na jednu stranu jako si myslím, že by mohl být nějaký centrální registr, kde bychom se zaregistrovali jako jenom živí lidi, ale rozhodně jim nedávat žádný práva, že za mě můžou něco jako vyřizovat. Jenom čistě jako registr, aby se tady nastavili nějaký mezinárodní jako spolupráce v rámci živých lidí. Jo? Jenom spolupráce. Já si myslím, že takový registr existuje. Já jsem zhruba před rokem, před 3/4 rokem, když jsem se o to zajímal, tak se to někam posílalo, ty mé údaje jako ještě. A přišlo mi zpátky hned a tam bylo nějaké číslo, který patrně je nějaký registrační číslo. To je registr, podle mě, mezinárodní celosvětový registr živých lidí. Takže to číslo jsem potom použil na těch dokladech jakýchsi, který jsem si potom udělal. Bohužel ty tu žádný nemám k dispozici, jsem nepřipravený. Jo, takže to existuje určitě takový registr živých lidí, celosvětový podle mě. Ano? Tak. Pokračuje si můžeš. Ano, určitě. Takže tady vidíme výpis nebo opis na hlášení o narození dítěte. To je to, co jsem vám ukazoval. Tady to máš červeně napsaný. Tento výpis slouží jako doklad vaší totožnosti a toho, že jste se narodil jako živý člověk. To si teď říkal před chvíličkou, ano. Oznamuje vám, že žádám o potvrzení o údajích uvedených ve sbírce listin o prvotní dokument, konkrétně o výpis nebo hlášení o narození dítěte pro Jan Novák. Tady to máš s malýma písmenama. Ale ani tam to není s malýma písmenama. Takže jak to tady vlastně z nich dostat, aby to bylo těma malýma písmenama? Že se narodil člověk jako živý člověk. To nejde. To ne, já jenom oznamuji, to je oznámení a tam vlastně jsou živý člověk. Pardon, to už jako živý jako člověk. Pro sebe, ano, si to. Ano, teď jsem to špatně to, co tam má člověk jako to. Ano.
Ano, čili zavolat na matriku, kde vám řeknou, kde si máte zažádat o výpis. Ano, přesně tak na matrice mi to řekli. Opravdu. Oznámení žádosti o kopírovaný rodný list 100 korun. No, já jsem tam byl osobně, takže nevím. Tady je napsáno ještě taky, co si psal. Poznámka. Živý člověk oznamuje, protože má přirozené práva. Žádání v tomto případě je součástí procesu oživení. Jinak občan, osoba žádá, protože osoba neboli věc, právní fikce, nemá přirozená práva. Má jen privilegia. O tom jsme se tady taky bavili. Takže živý člověk oznamuje, sděluje. Osoba, občan žádá. Ano, takže oni jsou zvyklí na to, že všude všichni žádají je milostivě. Ale tak to není. Pokud se stanete živým člověkem, už pouze oznamujete nebo sdělujete. To je ten velký rozdíl, jak se chovat vůči té korporaci. Tak, možná k tomu něco chceš říct ještě, Rudo? Tak je tam taky o té zodpovědnosti, když vlastně já oznamuji, tak to dělám už, že vlastně respektuju ty přirozený práva, tu práva na život a v podstatě, jak se dřív dělal za sedláku, že jo, dobrý sedlák nic nevyhodil a všechno spotřeboval, že jo, tak my bychom měli být vlastně v něčem podobným ve vztahu k našemu okolí, k sobě, že jo, takže my si to učíme, že jo, já taky v hodně věcech nejsou soběstačný a další věci, to všechno s tím patří, takže to je ten proces oživení, takže za mě toho. Ano, jestliže teda něco oznamuji, tak nemůžu oznamovat něco, co by nebylo v souladu prostě s tím přirozeným právem. Ano, protože to nejde, to je nesmysl. Takže takhle. Další. Tři právní úrovně živého člověka. To jsme se o tom už bavili, ono to je docela dlouhý, ale myslíš si, že bych to měl přečíst? Ta první je to, že jsme z masa jako krve, že nejsme věc, jo? Že jsme vlastně tedy tomu, že jsme to nějaká bytost. Ano. To je dost takový, to když tam začneš citovat, nebo jsem to viděl i různě, že dýcháš a že jsi z masa a kostí a podobně, tak oni na tebe koukají fakt jako, že patříš do blázince, protože to je jim přece jasné toto. Je to nutné tyto věci tam říkat, protože já si kolikrát potom připadám tak trochu opravdu, že na mě koukají jako na blázna. Jo, jestli to je nutné, abych říkal, jsem svobodná živá lidská bytnost, to beru, v živém těle to tak ještě beru. Mé plíce přebávají kyslík a vylučují kysličník uličitý, mám tlukoucí srdce a tak dále, a tak dále. To mi připadá takový uhozený trošičku. Myslíš, že to je nutný? Každý má svou formulaci. Já jsem třeba tohle, jako, protože jsem se snažil do toho zakomponovat myšlenky druhých lidí, tak jsem třeba některé věci úplně převzal. Aby vlastně ty lidi, že to děláme ve skupině. Jo? A to, jak si člověk zadefinuje toho živého člověka, to je na něm. Jo, je o to, aby ta druhá strana pochopila, že já se nestotožním s tou právní fikcí, že jsem v podstatě bytost, která je z masa a krve. Jo, můžu to říct úplně jednoduše. Dobře, hele, máme tu první telefon, tak já ho vezmu, volá Miloš, prosím, jste ve vysílání, můžete. No, dobrý den, já vás oba dva pánové zdravím, tady Miloš z Olomoucka. Já se touhletou problematikou zabývám někdy od roku 17, když jsem se s tím poprvé setkal. Tak to už jste zkušený matador teda, povídejte. Právě, že jsem to pak nějak tak trošku jako hodil za hlavu a intenzivně se tím zabývám někdy od roku 21, asi tak, jak Ruda tady říká. Já jsem se chtěl zeptat, Ruda, vy jste se nějakým způsobem zaživoval na úřadech, nebo jste to vytvořil jenom pro svou potřebu, to prohlášení živého člověka? Já jsem udělal to prohlášení pro sebe a pak na ty úřady jsem nic nepsal. Jo, jenom až teď, jak jsem začal nově vlastně s nima řešit veškeré pokuty, tak potom. Protože my jsme kdysi postupovali přes UPPT
A já jsem se osobně zaživoval na asi 15 úřadech, včetně prezidentské kanceláře, premiéra a podobně. A dokonce jsme na nejvyšší soud posílali vlastně oznámení o tom, že jsme živý člověk a chtěli jsme po nich vrátit veškeré prostředky, které jako nám náleží, a odpovědí bylo, že prostě dnešní právní systém neumožňuje vrátit ty naše prostředky každému člověku, jo? Takže tam s náma prostě vyběhli z toho nejvyššího soudu. A důležité je, že jste dostali odpověď, tím pádem oni to brali na vědomí a už se musí počítat. Vykašlat se jim na nějaké ty jejich prostředky. Důležité je, aby začali vás respektovat prostě jako živého člověka. Ano? To taky byla jiná odpověď, kterou jsem dostal, protože jinak ostatní ty úřady naprosto nereagovaly. Dobře. Tak ještě něco k tomu máte, nebo budete poslouchat dál? Ještě jsem, mám jednu zkušenost, byl jsem u soudu a nechtěl jsem se nechat stotožnit, ale bohužel do toho vstoupila moje právnička, která mě stotožnila a bylo vymalováno, že? Aha, no jak je to s těma? Jak to řešit, když tam mám právníka? No, právníka tak nebrát, že jo? Asi. No ale jsou případy, kdy prostě právníka musíte mít. No tak to byl ten případ právě, no. No a co s tím teď? Jak to vyřešit tohleto? Musíte mít právníka a nechcete ho vlastně. Tak co teď? Jasný. Ten právník je vždycky přidělený, že jo? Jasný. A přidělený k té právní fikci. A prostě říct jenom, že já nejsem ta právní fikce a právník je přidělený právní k té právní fikci a já jsem zmocněnec této právní fikce. Aha. Takže ten právník je tam teda vlastně pro tu fikci jenom a vy jste tam jenom jako zmocněné z té fikce. Takže takhle to brát. No teď jde o to, jestli oni to budou respektovat nebo ne. Oni nerespektují vůbec nic. Ty akorát vám pohrozí tím, že vám dají pokutu nebo že na vás zavolají soudní ochranu nebo soudní stráž, nebo jak se to jmenuje. To je všechno, že? No nic, já se snažím se tím nějak prokousávat. To, že ten Rudův postup se mi líbí, když tak bylo by možné se na vás napojit nějakým způsobem? Jo. Tak řekni, Rudo, jak? Přes Telegram třeba? Jo, přes nebo Telegram. Nebo no, zavináč, nebo info, zavináč, stop 5G.cz, jako zastavíme 5G, stop 5G.cz. A nebo mám ještě r.vavra@protonmail.com. Jasný, dobře, to by to vyšlo, to si zapamatuju. A ještě, když si můžu ještě jednu věc poslední, jak tam Pavel mluvil o tom, že posílal někde něco na nějaký na nějakou mezinárodní instituci, kdy dostal přidělené číslo do toho registru živých lidí. Ano. Nebylo by možné to hodit někde pod to do toho vysílání, do nějaké diskuse? Abych vám pravdu řekl, já jsem to tam posílal, že mi to řekli někdo jiný. Tady máš číslo, na tohle to pošli. Nebo mail, nebo jak to bylo, myslím, nějaký číslo, nebo SMSka, nebo co. Já už ani nevím totiž. Já v té chvíli jsem byl úplnej nováček v tom. Takhle to udělej. Já jsem tam poslal, ještě když tam byli ty lidi, kteří mi radili takhle, vůbec se nevěděl kam. A za chviličku mi to přišlo zpátky. Netrvalo to ani 5 minut a přišlo mi to číslo zpátky. Takže já vůbec nevím ani v té době, to už je to asi 3/4 roku, kam jsem to ani pustil. Oni říkali, že to je někam do Austrálie nebo co. Já fakt nevím, jo. Takže já bych se na to musel zeptat, kam jsem vlastně co posílal. Ano? A nebylo to na Kaman Love Kurt, CLC? Je to možný. Já fakt nevím, já jsem v té době neviděl vůbec nic. Dobře, fajn, tak já vám děkuji, pánové, a přeju hodně zdaru. Dobře, naschledanou. No, teď to byl ještě druhý hovor a už asi vypad. Moment, já to zkusím takhle vzít. Ne. Takže zavolejte prosím ještě jednou, já jsem vás akorát chtěl vzít a v tomto skončilo.
Takže teď nevím, máš nějakou odpověď na toho člověka, co volal, nebo jedeme dál? Můžeme klidně jít dál, nebo jako já jsem rád, že jsou tady lidi, kteří to dělají, takže jsem rád za každý ten přístup a že a i pár lidí se ozvalo, že řeší různé jako případy a čím dál víc lidem je jasný, jak se bránit. Jo, že to nestotožnění je ten klíč. A to, že to nechcou jako přijmout, s tím se tak jako počítá, ale trošku se počítá s tím, že pár lidí si uvědomí, že to je všechno protiústavní, jo, že žijeme zase z takové celé jako tady právní fikci nějakého ústavního pořádku a že víc lidí začne konat. No, takže o tom to je. Dobře. Takže my budeme pokračovat dál. Ten posluchač, co volal, nebo posluchačka nevolá, takže nevím, co se stalo, proč už nezavolala, třeba jsme už mezi tím odpověděli na to, co chtěla vědět. Taky nějaký slabý zvuk nějaký. Raz, dva, jo, snad to bude lepší, jo, asi to je dobrý. Tak, co tady máme dál, já koukám, jestli tady někde někdo něco nepsal ještě, protože jsem to nějak nesledoval, snad ne, no, tak uvidíme. Čili, tři právní úrovně živého člověka. To je to první, to jsem říkal o tom, že se vlastně představit jako ten živý člověk, že dýcháme a tak dále a tak dále. Jméno živého člověka se píše vše malými písmeny. Teda Jan Novák s malými počátečními písmeny a samozřejmě i ostatním. U soudu můžete použít jen Jan nebo Jan z rodu Nováků. Aby si neznalý soud nemyslel, že jste se ztotožnil s právní fikci Jan Novák, nebo abyste zbytečně neudělal chybu a nestotožnil se Jan Novák. Já si myslím, že to je celkem jasný, ale přesto, Rudo, určitě ještě k tomu budeš mít nějaké vysvětlení. Tak aby tam došlo k tomu oddělení, jo? Aby člověk neudělal nějakou zbytečnou chybu a říkat jenom Jan, jo? Že ten soud bude že na vás zkoušet různý jako triky, nátlak, pět lidí na vás může mluvit a vy vlastně můžete podlehnout tomu strachu nebo jo, tomu tlaku. Jasně, takže je tam třeba opravdu být suverénní. No. Je to těžký, je to opravdu velmi těžký, člověk se do toho potom zamotá. Když to nemá úplný jasno jo, a musíš nad těma věcma přemýšlet, tak se do toho velmi snadno zamotáš. A není možný v tom mít úplně jasno, protože málo kdo ještě chápe všechny ty obraty a všechny ty já nevím, souvislosti, které v tom jsou. Málo kdo to chápe. Navíc to každý vysvětluje ještě trochu jinak si. Takže velmi snadno se do toho zamotáte. Tak to nějak zjednodušit. A tady si myslím, že je docela dobrý návod, jak to zjednodušit, tak aby se do toho člověk nezamotal. Tak, teď tady máme za druhé. Živý člověk jako zmocněnec občana československé státní příslušnosti. Takže občana československé státní příslušnosti. Aha, tak ono se to rozděluje mezi občanem československé a České republiky. Ano? Rudo, proč to rozděluješ? Tam jsou právě dvě úrovně. Jedna je úroveň jako k občanu ČSFR nebo ČSSR, nebo ČSR, jo, je tam ještě to občanství. A pak je vlastně ta druhá úroveň, to je ta korporace, že jsou vlastně, jo, proto vlastně jsou tam, a pak třetí úroveň, že jsou ten živý člověk, jo, tak to jsou ty tři. Dobře, takže tady máme jako občana, jako zmocněnec občana československé státní příslušnosti. Příklad, Jan Novák je zmocněnec Jana Nováka. Jan Novák s malými písmeny je zmocněnec Jana Nováka s velkými písmeny, ano. Neuználi stát váš suverénní status,
máte právo se zmocnit fikce Jan Novák. Jak je toto myšleno? Neuznali stát váš suverénní status, máte právo se zmocnit. Jak je toto myšleno? To vysvětli. To je myšleno tak, že když se dostaneme do státu, že jsme ČSFR, že už nejsme v korporaci, tak z té chvíli můžete buď souhlasit s tím, že už jste Čechoslovák, anebo můžete jít ještě dál k tomu, že jste živý člověk, k tomu, že jste podle přirozeného práva. A pak případně se můžete ještě aj jako domáhat právě nějaké jako škody na ČSFR v tomhle případě. Takže to je ta druhá právní úroveň, že na území České a Slovenské republiky nebo České republiky to jedno, je několik právních rovin. Jo. Máte právní rovinu toho korporátu, pak máte právní rovinu Československa, pak máte třeba Benešový dekrety a pak máte vojenský právo. Takže máte několik těch právních rovin. Jo, tam je vlastně posloupnost de jure. Všechny jsou nějak de facto de jure, ale je tam posloupnost taky de jure, co bylo vlastně dřív, co bylo jako potom. A v jakých zákonech. A jo. Takže potom jsou různý matice, co tam může jako být. A můžete pak se do toho ještě víc zamotat. Proto je jednodušší si vzít jenom to přirozené právo, a jenom nějakých pár ústavních zákonů, jo, třeba tady ten zákon z 44 roku 49, že pokud jsem se nevyvázal z občanství a nenapsal jsem žádnou listinu, tak jsem pořád mám státní občanství československý. Já to tady přečtu. Jan Novák s velkými počátečními písmenama má československé občanství ze zákona 194 roku 49 sbírky. Zákon o nabývání a pozbývání československého státního občanství, to je ten zákon, ano. Čili tam je napsáno, státního občanství pozbývá ten, kdo je propuštěn ze státního svazku na vlastní žádost. Státní občanství zaniká dnem doručeny listiny o propuštění. Tak a to bych potřeboval i já vysvětlit, kdo je propuštěn ze státního svazku na vlastní žádost. Co to znamená? No někdo, my jsme podle tohohle zákona máme všichni furt československý státní občanství. Jo, státní občanství. Ti, co se narodili už v korporaci Česká republika? No v podstatě, protože ne. Občanství je přidáváno po rodičích. Jo, takže... Aha. Jo, to je pravda. I ti, to vlastně, to je pravda. A co to znamená, kdo je propuštěn ze státního svazku na vlastní žádost? To je to, že aby jsme byli propuštěni, tak jsme měli napsat listinu, že se propouštím, vzdávám československého státního občanství. To nám měli vlastně v tom roce 93 říct, nebo 92, a všichni jsme to měli udělat. A když jsme to neudělali, tak jsme furt všichni Čechoslováci. Samozřejmě potom, tohle roku 49, a právě potom je ta posloupnost toho de jure, toho, co je vlastně podle práva. Takže podle práva jsme byli Čechoslováci, jo, nás nikdo, my jsme se nevyvázali z tohohle občanství. Takže potom, když Česká republika deklarovala, že máme české státní občanství, nebo korporace deklarovala, že máme jako české občanství a takový, tak to už prostě lhala, to už je jenom pokračování té lži. Takže ona zaprvé neměla státnost a podle de jure platí stále platný ústavní zákon, že jo, těch 194 z roku 49 a další. Mm-hmm. A máme tu telefon, já jsem chtěl jako takovou věc důležitou, já ho vezmu do vysílání rovnou. Tak, haló, jste ve vysílání rovnou, prosím. Ano, děkuji, dobrý večer, já vím, že už je hodně málo času, tady Mariana. Já bych chtěl zajímat, kdy budete příští pořád taky, protože mám nějaké otázky, nebo kam se můžu na to ještě na vás obrátit. Jinak já o tom znám už taky díl, poslouchám tady hlavně na vysílači ty věci. A chtěla jsem taky zeptat hlavně kvůli dětem, kterým třeba bude 18, tak jestli je nějak dobrý, jako aby si to požádali zpátky až po tom 18. věku nebo předtím. Kdyby to chtěli, já vím, že třeba budou obstruovat, ale takže takhle nějak na tohle bych se potřeba zeptat. Tak vydržte chvilku, možná, že vám děkuju. Ruda odpoví, já teda nevím, kdo pravdu řekl.
Já taky přesně nevím, jak to udělat třeba s těma dětma nebo tak, že podle vycházíme, že do 18 za ně přebírá zodpovědnost rodič, nebo má rodič. Právě. Jo, a já říkám, já bych to udělal co nejdřív, jo, a ty děti bych už vedl od malá k tomu, aby znali to přirozený právo. No, ale to už teď nejde, že jo? Právě, ono, už jsou starší. Nejde, takže jestli to ještě honem udělat do těch 18, anebo potom teda vychýlet už sami. A jestli to, teda je to lepší ten rodič, aby to udělal, už nemůžou být mít, že jo? No tak jde o to, jestli ty děti potom budou vůbec chtít, jestli to budou chápat, no, to budou chtít. To je, no jasně, to je jasný. A kdyby, jako údajně, kdyby třeba chtěli, tak jestli je to výhodnější, nebo i pro ostatní rodiče, třeba jim zbývá 2 roky někomu do 18, tak co by třeba mohli udělat rodiče, kdo třeba mu bude zbývat 2 roky? Jo, já co třeba, jestli by to ještě měl dělat. A potom ještě chtěla člověk jsem to... není pro každého, protože to je vlastně vaše svobodná vůle, jo, takže... To já rozumím, to já rozumím, jo. To já rozumím, já to o tom bym asi od roku, už tady dávno se to probíralo prostě. Ano, ano, a teď o to si ti děti budou chtít bejt. To já rozumím, ale kdyby chtěli, jak by to bylo lepší udělat, aby už jako tu občanku, to znamená, že by pak občanský průkaz vůbec vlastně nepřebírali. No tak otázka, oni přebírají, občanský průkaz se přebírá v 15 snad, ne, co já vzpomínám za nás. To je 15, no jo, ale mají udělat změnu v 18, že jo? Změnu na co? Na tu občanku. Jo, tak to nevím, jo. Abych radu řekl. Nevím, ale to jsou věci, které my asi on určitě nevíme. On právě do 18 a pak se dělá novej, podle mě. Jo, nevím o tom. Nevím o tom, v každém případě tohle to asi my těžko budeme vědět, protože... Jasně. To... Kdyby se člověk mohl obrátit, aby tady ty věci třeba víc, mám těch otázek je víc, takže říkám, kdyby bylo buď příští vysílání, nebo někam kam se obrátit na to ještě líp. Příští vysílání určitě bude, abych pravdu řekl, akorát nevím ještě kdy. No právě. No, takže sledovat. Jo. Jasně. Jo? A nemáte ještě, Pavle, prosím vás, vy, já nevím, jste v důchodu nebo ne, by říkal včera ten pan, nějak tak se vyjadřoval pan Lukáš, myslím, nebo Oldře Oda, ale jestli jako, když pak je není třeba problém s důchodem, nebo se třeba přestane brát důchod, nebo jak pak člověk vystupuje jako... O to jsme se bavili z kraje. Tady je třeba využívat toho obou těch statusů. Zatím využívat. Jo. Takže v tomto případě tu občanku asi se jí zbavovat by mohl mít za následek to, že by člověk opravdu mohl o ten důchod možná přijít, ale myslím si, že ne. No, aby byl jako bezprizorní, že jo? No, ale takže proč se toho zbavovat? Takže si klidně nechám, ale nebudu se s ní jaksi stotožňovat, že? Takhle teda, dobře. No, takže asi tak. No. Ty výhody prostě na to státu. Já si ten začátek, jestli jste tam o tom mluvili. Tak dobře. No, jo, tak dobře. Já vám děkuju a děkuju, mějte se hezky. Nashledanou. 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 Takže to, co jsem se chtěl dát do placu, tak to jsem zapomněl, samozřejmě, to je jasný. Nicméně tady na tom obrázku ještě vidím nějaká tady na té občance suchá pečeť, jako že to tam tak zvýrazňuješ, co to má jako mít za význam na tom, suchá pečeť tam? To jsem, upřímně ten obrázek jsem přebral, to takhle jako aha, na netu, když dáte jako hledat občanky. Aha. Ale připadá mi to, že tam byly prostě ty znaky, jo, té státnosti. Mm-hmm. A že dneska, když se podíváte na ty znaky, tak... ať jsou to na těch třeba policejních uniformách, nebo tak ne, vždy odpovídají tomu, jak ten znak má vypadat. Prakticky takže vůbec. Vůbec, no. Prakticky vůbec. Vůbec. Takže potom, jestli to je státní vůbec policie, že? No, není, samozřejmě, to je korporace. To je policie té korporace, že? Která si zřídila. Teoreticky by se nechalo říct, každá firma si může zřídit svou policii. Podle jejich, to já nevím, proč ne. Jo, to... Je to tak. To třeba, jak je třeba město, jakýkoliv město, že jo? To je veřejnoprávní a i ten policajt na tom řekl, že je z veřejnoprávní moci, není ze státní. Takže to je v podstatě jako, že fakt firma si najme jako ochránku. Což je zakázaný víceméně, že? Tak by to nemělo být, určitě ne. No, dobře. Takže tady máme ještě tu třetí část toho, a to je ten živý člověk jako zmocněnec občana bez národnosti v korporaci Česká republika nebo Slovenská republika. Takže to je další věc zajímavá.
To je ten třetí případ. Takže příklad, Jan Novák s malými písmeny je zmocněnec Jana Nováka s velkými počátečními písmeny nebo se všemi velkými písmeny, který nemá ani národnost, ani práva. Čili to je ten nejhorší stav, že asi. Čili co k tomu říct? To je ten stav, jak jsme teďka. No. Ano, to je stav, jak jsme teďka, ano. A tady máme patrně ten vzor těch občanských průkazů. To jsou ty, které byly předtím, teď jsou zase jiný, že? Oni je pořád mění a vždycky tam přibývá něco, co vlastně ty práva jakoby ubírá ještě. Ano. Teď už tam snad má být i znak jenom Evropské unie, už ani ne té České republiky, no nevím, co to znamená. A tady, ano, tady to máme další, digitální koncentrák a Jan Novák. To bude asi na závěr, máme 5 minut do konce. Budete-li nadále pokračovat jako právní fikce Jan Novák s velkými písmeny všemi a v korporaci Česká republika nebo Slovenská republika, tak jen potvrzujete a souhlasíte s nástupem digitálního koncentráku. Čipizace lidí, dokladů, internet lidí a věcí. Internet věcí snad, ne? Tam má být lidí asi moc, ne? Tím, že poznáte tento podvod a nic neuděláte, tak se svým nekonáním sami odsoudíte, že jste mrtví a tak s vámi taky bude jednáno. A teď tady vidíme ty vzory těch současných občanských průkazů. Ano, tam je to všechno s velkýma. A ještě na závěr, tam je dva právní systémy. Přirozené univerzální právo a římské korporátní právo. Víte, tady to je přesně řečeno jasně. Korporátní právo, ano, protože jsme korporace v současné době. Toto právo má svoje kořeny v babylonské říši, kde vás otrokář zbyl a vy jste mu políbili ruku, kterou vás zbyl a poděkovali jste mu. No, to je to, co jsme říkali. Tak to dneska opravdu, když přijete na úřad, tak to tak opravdu vypadá. Služebníček, prosím, ano, a tak oni vás tam po vás jdou jako psi, dávají vám vše, dávají vám najevo, jak jsou nad vámi, a vy tam jenom jo. Ano, ano, ano. Takže, Rudo, na závěr, prosím tě, protože máme asi 2 hodiny za sebou, to neuvěřitelně utíká s tebou. Tak na závěr ještě řekni, co by nějaký rezumé z toho dnešního pořadu, protože jsme toho zdaleka nestihli tolik, kolik jsme chtěli. Jsme na 6. stránce, jich 27. Tak zkus ještě nějak to uzavřít, no já nevím. Tak já si myslím, že to je otevřený, že to je na nás, a aby vlastně člověk jako šel, mně se líbí tahle cesta, jo, protože to je bez násilí. Je to cesta, která v sobě má určitý jako možnosti, a jenom je na nás, jak moc chceme vlastně mít tady zase jako přirozený jako pořádek, nebo řád, nebo jak to říct. Ano, a ještě jedna věc, nejenom, že to je bez násilí, a to se mi na tom právě tak líbí, ale je to cesta i jednotlivce, když na to přijde, a nebo skupiny, to záleží, jak se lidi prostě združí, nebo ne. Ale je možný fungovat jako jednotlivec. Čili nemusíme se furt kozovat na to. V těch volbách se nikdy tu většinu nedosáhneme. Není možný s tím dělat, jsme vajzlu. Ne. Právě tady je to možný i jako jednotlivec. Což je opravdu výborný a výhodný a zároveň je to bez násilí, bez čehokoliv jiného. Takže to je úplně perfektní cesta, podle mě. Přesně tak. Souhlasíš? Souhlasím, a člověk si to může fakt otestovat na té pokutě, kterou třeba nezaplatí za 500, úplně banalita, kterou by ekonomé zaplatil, že neriskuje nic a člověka, jako mě to bavilo, jo, a i to napsat, protože v té chvíli jsem cítil to, že nejdu jenom skopit tu hlavu, ale cítil jsem se fakt živý, takže... Ano, viděl jsem to video, samozřejmě o to jsme byli na začátku, můžete se na to tež kouknout. Kde pak ho najdou, to video, prosím tě? Ono existuje určitě, a nevím kde. To video je na Facebooku, tam myslím na Světlo, nebo já tam na Facebooku nejsou, takže přesně Aliance Světla 17, nebo Libor Malý to točil, takže možná na jeho profilu.
A potom ještě na Telegramu, tam se to taky začalo šířit po to info stop covid, ta skupina. Dobře. Bylo by toho možné říci ještě mnoho. Slibuju vám, pokud teda Ruda bude souhlasit, že se zase domluvíme na nějakým termínu. Momentálně nejsem schopen říct, kdy. Rudo, jakmile to půjde, jsi ochoten opět vystoupit tady na Svobodném vysílači a pokračovat? Jo, budu rád. Jako, rád přijdu. Díky. Výborně, to jsem chtěl slyšet, aby to nebylo na mě jenom. Teď jsi se k tomu uvolil sám, takže děkuju tě moc. A věřím, že tě poděkuju i jiný posluchači a diváci. Takže mějte se moc hezky, pro dnešek musíme končit, povídat by se nechalo další hodiny, ale na pořadu je další studio ATV, je připraveno 19. hodinu, což právě teď nastalo. Takže mějte se moc krásně, hezký večer a poslouchejte dál Svobodný vysílač. Ahoj, ahoj. Ahoj, Rudo. Ahoj, ahoj. Posloucháte Svobodný vysílač CS, Studio Plzeň.